Dobrý den, vítejte na první akci v rámci letošního Open Access Weeku na České zemědělské univerzitě. Já bych chtěla jenom poprosit ty, kteří jsou k nám připojeni online, o to, aby mě potvrdili, že mě slyší, že vidí prezentace a případně teda vidí i mě. Já určitě slyším. Jo, skvělý, moc děkuju. My vás taky slyšíme, takže to funguje, takže můžeme začít. Tak jo, tak ještě jednou moc děkuju za potvrzení. Ještě jednou já vás všichni moc vítám na první akci v rámci letošního Open Access Weeku na České zemědělské univerzitě. Mé jméno je Kristýna Zichová a působí na univerzitě jako Open Science koordinátor. Vzhledem k tomu, že dnešní akce probíhá hybridně, tak bych ráda na úvod řekla pár organizačních informací, právě spíše pro ty, kteří jsou k nám připojeni online. Jak vidíte na následujícím snímku, chtěla bych vás poprosit, abyste v průběhu akce měli svůj mikrofon stlumený. V případě, že by vás v průběhu akce napadaly jakékoliv otázky, tak určitě neváhejte a klidně pište do chatu. Nicméně na konci poté bude taky prostor pro případnou diskuzi a otázky, takže můžete počkat až na konec akce. Dnešní přednáška bude nahrávána a bude následně dostupná na našich webových stránkách právě i s prezentací, takže případně je možné se když tak prezentaci vrátit, vzhledem k tomu, že tam máte i spoustu různých prokliků a typů na užitečné informace, tak se k ním dostanete následně pomocí té prezentace. Tak. Vzhledem k tomu, že probíhá tento týden Open Access Week, tak jsme pro vás připravili zajímavý program, nejenom dnešní přednášku, ale i právě více přednášek v průběhu celého týdne od pondělí do středy. Takže samozřejmě určitě jste všichni i na další akce vítáni a moc rádi vás tam přivítáme. A tady vidíte na snímku, co vlastně je plánováno až do středy tohoto týdne. V průběhu celé akce také probíhá soutěž o USB flash disk, takže samozřejmě budeme taky rádi, když se zapojíte do soutěže. Tak, dnešní přednáška je věnována problematice Citizen Science a já, než ještě předám slovo dnešnímu přednášejícímu, tak bych ráda na úvod řekla pár obecných informací právě k této problematice. Určitě si myslím, že je vhodné na začátek zmínit, že ten pojem citizen science není samostatnou součástí, ale právě součástí mnohem širšího konceptu nazývaného open science, neboli tedy otevřené vědy. A tento koncept nebo celé toto hnutí open science právě směřuje k tomu, aby byla vyšší aby byl výzkum transparentní, aby došlo k většímu sdílení a otevírání výzkumných výsledků a právě tím i se nastartovala spolupráce mezi vědci. Právě za využívání různých digitálních technologií a různých inovací právě dochází k tomu zvyšování spolupráce mezi vědci a k sdílení jejich znalostí, hodnocení výzkumných výsledků, ověřování výzkumných výsledků a tak dále. Právě v rámci Open Science se hodně diskutují témata, jako je třeba například Open Access, otevřený přístup, nebo v dnešních dnech Open Data, jak vidíte na následujícím, na aktuálním snímku. A dnes teda se budeme zabývat jednou částí, která taky spadá do té problematiky, a to je tedy Citizen Science. Teď už tady konkrétně k tomu, co si vlastně pod pojmem Citizen Science představit. Citizen Science, neboli tedy v českém jazyce, v češtině bychom mohli říct občanská věda, je celkem nový koncept a jedná se o koncept, který se různě stále rozvíjí a rozšiřuje v průběhu toho fungování toho konceptu. Jedná se obecně o zapojování dobrovolníků, nevědců do výzkumného procesu, s tím, že právě občané se zapojí do tohoto výzkumného procesu a vlastně ve spolupráci s odborníky, s vědci se podílejí na výzkumu. To podílení a zapojení do toho výzkumného procesu může být různé, může se jednat o více různých fází a forem zapojení, ať už třeba například se ty občané zapojí do formulace výzkumných otázek, tak pak například se mohou právě podílet na sběru anebo třeba i analýze dat. Jak tady zmiňuji v prezentaci, tak vlastně Evropská asociace občanské vědy definovala takových 10 základních principů právě citizen science. Co je hlavní a co z těch principů vyplývá je to, že vlastně z té spolupráce mezi vědci a občany by měly profitovat právě z té spolupráce obě ty strany.
Takže ať už ty vědci, kterým právě se umožňuje to, že mají možnost získávat data třeba z mnohem rozsáhlejších oblastí a že se snižují právě náklady na ten výzkum, tak naopak i ty občané, kteří mají možnost zjistit, jak funguje výzkumný proces, zapojit se do toho procesu a třeba i například navrhnout řešení určitých témat, která cítí, že by měla být řešena, ale není třeba právě v rámci výzkumu věnovaná dostatečná pozornost. Jak vidíte na snímku, tak jak už jsem zmínila některé z benefitů, tak dalším z benefitů právě té občanské vědy je i samotná propagace výzkumu, protože tím, že do toho výzkumu se zapojují ti občani, tak vlastně zjišťují, jak probíhá celý výzkumný proces, jak je celý tento proces nastaven a vlastně dochází k popularizaci výzkumného bádání i právě mezi mladšími generacemi, kterých to právě třeba může vzbudit zájem o výzkum jako takový a následně třeba se budou chtít výzkumu i v budoucnu věnovat. A samozřejmě neméně podstatným benefitem anebo důležitým bodem v souvislosti se citizen science tak je to, že vlastně dochází k zprostředkování těch výzkumných výstupů širší veřejnosti. Právě v těch principech definovaných Evropskou asociací občanské vědy, tak je například jedním z principů to, že ty výstupy těch výzkumných projektů v souvislosti se citizen science by měly být následně otevřeně přístupné a měly by být dostupné nejen těm vědcům a těm účastnícím se občanům, ale široké veřejnosti, aby právě všichni měli možnost nějakým způsobem pak nadále profitovat z těch výzkumných výsledků. Co je určitě také důležité zmínit, vzhledem k tomu, že mluvím o benefitech, tak je důležité také podotknout, že v souvislosti s citizen science často upozorňuje i na možnost takzvaného problému s relevancí dat, s tím, že vlastně vzhledem k tomu, že ty data většinou sbírají právě občané, takže můžou být teda data určitým způsobem třeba zkreslena. A samozřejmě na to je potřeba dát si při těchto projektech citizen science pozor, nicméně tomu se dá dobře předcházet, když je dobře nastavená metodika, když jsou dobře ty občanští věci instruováni, jak ta data sbírat, jak třeba poskytovat ty výstupy a tak podobně. Já jsem se dneska rozhodla jít spíše takovou tou praktičtější formou a odkázat vás na pár užitečných zdrojů, které by pro vás mohly být zajímavé právě v souvislosti s občanskou vědou. Prvním zdrojem je právě tato stránka Citizen Science v České republice, kde, jak vidíte na snímku, tak vlastně je možné na této stránce najít databázy projektů právě fungujících způsobem občanské vědy. Takže například pro občany, kteří by rádi se zapojili do nějakého Citizen Science projektu, ale nevědí do jakého, nebo nevědí, jaká je možnost toho zapojení, tak toto je skvělé místo, kde vlastně se můžete podívat na to, jaké projekty probíhají a jaká je možnost pro vás jako občany se do nich zapojit, jestli například můžete pomoci se sběrem dat nebo například s analýzou dat a podobně. Samozřejmě, jak jsem říkala, tak prezentace je pro klik, takže tam určitě se můžete podrobněji podívat na tyto stránky. Další užitečnou stránkou v souvislosti s Citizen Science tak je tento portál EU Citizen Science. Na tomto portálu najdete znovu projekty, které jsou realizovány v rámci Evropské unie právě v souvislosti s občanskou vědou. Nicméně kromě této databáze projektů, které probíhají, tak na tomto webu najdete i spoustu dalších užitečných informací právě třeba z hlediska toho pohledu, kdybyste byli vědci a potřebovali jste třeba řešit nějaký problém v souvislosti se citizen science, nebo například je tam i informační fórum. A vlastně vizí této platformy je to, že by měla vlastně se z toho stát taková znalostní báze pro vědce, ale i občany právě v souvislosti citizen science a mělo by na této platformě docházet ke sdílení různých poznatků v souvislosti s řešenými projekty. Tak, vzhledem k tomu, že existuje spousta užitečných nástrojů pro citizen science, já jsem se rozhodla zmínit pár z nich, nicméně jsem přesvědčena o tom, že náš přednášející dneska podrobněji zmíní právě i Naturalist, což je vlastně celosvětová platforma pro vkládání právě různých pozorování živočichů a rostlin, co je určitě fajn je to, že je vlastně přeložena do českého jazyka a má i aplikaci právě pro mobilní telefony. Nicméně, jak zmiňuji na snímku, je tady i více jiných platform, které slouží pro nějakou podporu, ať už vědců, nebo právě pro zapojení občanů právě do projektu Citizen Science, jako například třeba CISAT, což je vlastně portál, který právě sdružuje různé vědce, kteří se podílejí na Citizen Science projektech a také funguje jako určitá znalostní báze pro vědce a řeší se tam určité vlastně otázky v souvislosti se Citizen Science projekty.
Tak, to byl za mě takto stručný úvod do problematiky Citizen Science. Já bych se chtěla zeptat, jestli někoho napadají nějaké otázky obecně k občanské vědě. Tak máme tady dotaz z publika, které je přítomno prezenčně, tak povídejte. Mě by zajímalo, jestli jsou tam i nějaké projekty nezaměřené třeba jenom na přírodní vědy a že to je to hodně biologický, tak jestli jsou jako z jiných vlastně. Právě z těch principů vlastně Evropské asociace pro Citizen Science tak vyplývá, že vlastně ta oblast té občanské vědy je opravdu hodně široká a vlastně se dá modifikovat na jakoukoliv problematiku, která se dá řešit určitým nějakým výzkumem nebo výzkumným projektem. Takže ve výsledku, když by přišel například občan s nápadem na řešení nějakého třeba ekonomického problému, nebo právě vědci by přišli na nějakou možnost, jak vlastně zapojit do řešení klasické občany v souvislosti třeba s ekonomickým problémem, nebo třeba v souvislosti s marketingem, tak je také možné na to využít právě tuto jakoby vědeckou možnost bádání zapojení občanů právě do občanské vědy. Takže není to jenom omezené na sledování živočichů a podobně, nicméně je to taková ta nejvíce využívaná oblast teďka aktuálně, ale je možné, že do budoucna se to úplně celé zase změní, protože jedná se o nový trend. Takže tak, stačí takto odpověď? Ano, a děkuji moc. Tak a vzhledem k tomu, že se nacházíme na půdě České zemědělské univerzity, tak jsem si říkala, že by určitě bylo vhodné zmínit i nějaké citizen science projekty, které probíhají právě v rámci naší univerzity. Teďka na aktuálním snímku vidíte některé z citizen science projektů, které probíhají. Samozřejmě zase, kdyby vás o nich zajímalo více, tak vlastně ty obrázky jsou proklikávací, takže následně se můžete podívat konkrétněji. Nicméně já bych teďka ráda aktuálně zmínila jeden konkrétní, a to je právě projekt, který probíhá a jmenuje se Praha hledá světlušky. Já bych teda tímto předala slovo dnešnímu přednášejícímu Martinu Novákovi a můžete pokračovat prezentaci. Děkuji. Takže dobrý den, já se jmenuji Martin Novák, jsem z katedry ekologie na Fakultě životního prostředí a dneska bych vám teda něco řekl o našem projektu, který ve své jedné části vlastně využívá i Citizen Science. A ten projekt se jmenuje Praha hledá světlušky. Byla trošku ze široka. Tady, jak už kolegyně nadhazovala předtím, tak tady máte ten slíbený e-naturalist. Takhle vypadají ty stránky, kam můžete zadávat vlastně svá pozorování všech možných živočichů i rostlin po celém světě. A já jsem entomolog a světlušky jsou jedna z mých specializací. A mám takovou oblíbenou kratochvíli, když jsem doma večer a popím čaj, tak právě procházím pozorování světlušek po Evropě a ověřuju ta pozorování. Právě to, jak už právě kolegyně tady nakousla, tak ta citizen science, tam je důležitý ten aspekt, že jednak ano, ty lidé tam hlásí ta svá pozorování, ale musí být vždycky nějaký odborník, který může ta pozorování ověřit, aby prostě tam pak nevznikla nějaká falešná data, jako prostě nešťastnou náhodou. No a můžete mě tady vidět napravo, že jsem jeden z takových, jako jeden z nejaktivnějších ověřovatelů těch světlušších pozorování. A když se podíváte na tom, jak je na tom Evropa, tak tady je nějakých 10 000 zhruba pozorování světlušek, což není zas tak moc. A ony ty světlušky jsou obecně takový trošku, ačkoliv jsou velice populární, každý je zná, tak ty světlušky jsou taková trošku skupina brouků, o které se toho moc neví, je to částečně i proto, že spousta z nich jsou právě noční. A právě ta pozorování podle toho pak vypadají, že prostě když jdete s rodinkou na výlet a s malými dětmi, tak asi nepůjdete někdy v 10 večer, spíš půjdete přes den. Takže na ty světlušky s velkou pravděpodobností nenarazíte a těch pozorování je teda tím pádem míň. No a druhá věc, tady vidíte, že bylo identifikováno v Evropě za těch x let, co to běží ten e-naturalist, nějakých 35 druhů světlušek. Ale v Evropě jich máme kolem 70, takže tady to vám taky můžu dát takový jako obrázek, že opravdu ta skupina není dostatečně prozkoumaná a je taky fakt, že se jí zabývá relativně málo těch biologů. Můžu se jenom zeptat, to znamená, že někdo vyfotí světlušku a řekne, myslím si, že to světluška větší a vy si to pak večer otevřete a řeknete, ne, to je prostě tady světluška asi, tím to jako opravíte a ono se to tím. Můžu tam dát ten svůj tip. A který pak musí být ověřený třeba třemi dalšími lidmi. A nebo tam můžu prostě napsat vůbec nevím a on se na to objeví, jakože
Hmyz nezařazený, asi pravděpodobně nějaký členovec a potom si to tak ty lidi mezi svou ping-pong prochází a pak se to upřesňuje, až to dorazí k tomu expertovi na tu specializovanou skupinu, který to bude určí jako do mrtě a do pohlaví. A to se ti tak nedá určit, že třeba to není tak kvalitní obrázek nebo něco, že prostě... Já už to mám třeba tak nakoukaný, že už z nějaký šmouhy, když vidím lokalitu a nějaký čas, tak jsem schopný v některých případech určit, jakože to je tady ten druh. Ale to se prostě však musí naučit s tou praxí, a to pak přistupují ty experti. Spíš jak se to zachytí, že jí zachytí ty tmě? No tak máme třeba na papíře někdy. No, ono se to dá vyfotit i s blesky normálně, že to chytnete, ale jsou pomalý, dají se chytit do ruky, ale občas jsou i právě pocení nějaký ty lítající šmouhy, ale... Dobře. Já vám se k tomu za chvilku dostanu v rámci České republiky, jak se ta šmouha dá dobře učit. Tak. Když se podíváme na Českou republiku, tak těch pozorování je tady jako opravdu málo, nějakých 200 pozorování za posledních 5 let, řekněme. Je to nic moc, samozřejmě nejvíc těch pozorování je v těch nejvíc obydlených oblastech, což dává smysl. Pozitivní zpráva je, že byly pozorovány všechny tři druhy, které se v Čechách vyskytují, máme bohužel jenom tři druhy světlušek u nás. A tohle samozřejmě není jediná databáze výskytu světlušek, existuje ještě třeba databáze Agentury ochrany přírody, kam se zadávají také výskyt světlušek, tak by vám to vyhodilo nějakou takovou podobnou mapu. Ale problém je, že ta pozorování, prostě ten monitoring výskytu světlušky nebo světlušek na území České republiky nikdy nebyl systematický. To z té Agentury ochrany přírody se dělal někde nějaký průzkum něčeho, spadla jim tam světluška, tak ji tam prostě zapsali a skončilo to teda v té databázi. Ale systematicky vlastně my nevíme, celá Česká republika není prozkoumaná na ten výskyt. A můžete se samozřejmě právě ptát, jako k čemu by to vlastně bylo, proč by někdo měl vynakládat tu energii a čas a náklady na nějaký průzkum světlušek. A je to proto, že světlušky a právě vědci, kteří se nimi zabývají, začínají pomalu být na poplak. Světlušky patří mezi živočichy, kteří jsou ohroženi vlastně rozvojem naší společnosti lidské. A to jednak takovou tou klasikou ničením přirozených stanovišť, ale to je taková ta obecnost s rozvojem sídel. Ale potom taky speciálně šířením světelného smogu, který je taky spojený primárně s rozvojem sídel nejvíce z velkých měst, jakým je třeba Praha. A to právě proto, že ty světlušky nesvítí jen tak pro radost, ale má to velice důležitý význam v jejich životě. Oni vlastně to používají to světlo jako sexuální komunikaci mezi dospělými jedinci a ty samičky a samečci se navzájem pomocí toho světla hledají, případně u některých druhů můžou i komunikovat. A když tam teda postavíte nějaké veřejné osvětlení v noci, nějaké populaci, tak prostě to světlo je přesvítí a oni se vlastně nedokážou najít a v extrémních případech třeba během jedné až dvou generací může ta populace úplně vyhnout. Častokrát právě ty světlušky mají takzvaný pohlavní dimorfismus, to znamená, že ty samci a samice mají jinou stavbu těla a ty samice u spousty druhů nemají křídla. Takže ta populace se dokáže šířit jenom tak daleko, kam doleze larva anebo právě ta samička. Nedokážou někam odletět nebo nějaké překážky, třeba nějakou řeku, nepřekonají. Takže ty populace se opravdu jen velice těžko šíří zpátky tam, kde byly vyhubené, takže je potřeba tohoto brát v potaz. No a Praha, jako teda rozvíjející se velkoměsto, má, možná to někoho překvapí, vysokou biodiverzitu. Je to i právě díky členitosti terénu, na kterém je to město postavené. Máme velice bohatou, krásnou přírodu. Je tady několik rezervací přírodních a chráněných území. Můžete vidět, nechci dělat tady reklamu, ale vznikl teďka film Planeta Praha, který vlastně, a ten použije velice jenom po povrchu toho přírodního bohatství té Prahy. Takže z těchto důvodů jsme si vlastně rozhodli využít grantu z magistrátu hlavního města Prahy a udělat průzkum výskytu světlušek na území hlavního města. My jsme zjistili, kde všude se nachází a aby se to případně dalo potom použít, když třeba bude nějaká výstavba nějakých nových domů, bytů, tak aby se případně dalo zohlednit ten výskyt těch světlušek v tom okolí a aby se prostě nedošlo k maximálnímu vyhubení, protože
existují relativně jednoduchá a účinná jako řešení, jak třeba odstínit veřejné osvětlení nebo změnit trošku jako spektrum, aby to ty noční živočichy tolik nerušilo. No a v čem ten náš projekt spočívá? Tak je to dvouletý projekt a my jsme vybrali tady nějakých 80 míst po celé Praze, kde očekáváme, že by teoreticky světlušky mohly být. Já v Praze žiju celý život, takže znám pár pleků, kde ty světlušky existují, takže vím, že tady jsou. A dali jsme si teda za úkol během těch dvou let těch 80 míst projít a zjistit, jestli tam se ty světlušky vyskytují, případně jaké. No a součást toho projektu, velice důležitá, je právě i ta citizen science, protože my dokážeme zjistit jenom něco. Praha je obrovské místo, já můžu znát okolí svého bydliště, ale nevím třeba, jak to vypadá v centru nebo na druhé straně Prahy. A tady právě přichází právě ta obrovská výhoda té občanské vědy, že lidé, kteří tam bydlí, tak můžou znát nějaké zákoutí, které by nás v životě ani nenapadlo. Tam hledat nějaké světlušky, kde ty světlušky ale přitom můžou být. A už právě jsme právě zjistili nějaká jako velice překvapivá data. Třeba opravdu světlušky lze najít i v hustě zastavěném centru klasickém. Je tam prostě vedle je silně frekventovaná silnice, jezdí tam tramvaj, je to takový maličký jenom koutek, který je tmavý. Teče tam vlastně potok v korytě, umělém korytě, a přesto tam jako ty světlušky se vyskytují. Nebo tak trochu poeticky jsme zjistili výskyt světlušek na několika pražských hřbitovech, kde by to člověk taky úplně jako nečekal. Teďka na dušičky speciálně. To tam právě bude hodně umělý. No a já teda mluvím o těch světluškách českých, tak já vám jenom v rychlosti představím, jaké můžete najít. Máme dva noční druhy a jeden takový večerní denní. Tak tady je světluška větší, to je naše největší světluška, tady vidíte samečka, okřídlený klasicky. Bohužel ten svítí jenom, když je v nějakém ohrožení, kdyby se toho chytili, nebo kdyby se on sám chytil v nějaké pavoučí pasti, tak se trochu rozsvítí. Ale za letu vůbec nesvítí. A tady napravo můžete vidět samičku, ty naopak svítí velice, mají takovou obrovskou lucernu na konci zadečku. A nemají teda křídla, takže můžete najít jenom v trávě někdy, ale opravdu svítí jako velice výrazně, to téměř nepřehlednutelné. A jsou také podobné červům, to bylo larvám právě, se kterými si lidé mohou plést. To vypadá právě larva tohoto druhu, to je světlušky větší. Podobná té samice na první pohled, ale nejjednodušeji se dá rozznat podle toho, že má na každém článku takovéhle dvě krásné bílé tečky. No a svítí je ta larva. Tak z takovýchhle dvou malých bodů, dvou teček na konci žrdečku, právě na rozdíl od té samičky, která to má takovou velkou plochu. Takže takhle to můžete poznat. Čím to je? Ty larvy svítí, říká se, úplně se přesně neví stoprocentně, ale pravděpodobně je to aposematická ochrana, něco jako výstražné zbarvení, tak tohle výstražné světlo, že si ti predátoři vyhýbají, protože oni v sobě mají nějaké hořké látky. Takže u těch larv je to na obranu. Dalším druhem je světluška menší. Jak už název napovídá, je o třetinu na našeho polovinu menší než ta světluška větší. Ty samečci jsou podobní, ale na rozdíl od těch samečků světlušky větší, tak mají takovou nádherou lucernu. A to je právě ten druh. V létě, když vidíte ty světlušky létat a svítit, tak je to vždycky právě tenhle ten druh. A to mi právě mě pomáhá právě při určování v té citizen science, že když mi to říká, viděl jsem tam lítat nějaký světýlka, tak nevím přesně, o čem se bavíme. No a jejich samičky jsou taky bezkřídlé. A na rozdíl ale od té světlušky větší, tak tu lucerničku mají úplně jinou, takovou unikátní. Ale to je celosvětově mezi světluškami relativně unikátní, že oni nemají na zadečku, ale mají několik takových různě proměnlivých počet bodů, rozesvětlí po celém těle. A je to tělo také poloprůhledné. Takže úplně opravdu tak nějaké drahokamy. Taky se té světlušce menší občas říká svítilka třpitivá, ale je to taková, jako neexistuje konsenzus na tom, na těch českých názvech, bohužel. No a takhle vypadají jejich larvy, jsou takový téměř trilobiti. No a ty taky svítí, a taky ne ze zadečku, ale tady na zádech mají takhle čtyři body svítící, může být občas tři, takže nějaká mutace. No, ale když vidíte v listí takhle takovýhle čtvereček svítit, tak můžete si s toho říct, že to je prostě larva světlušky menší. No a ten poslední druh, světluška krátkokřídla,
je takový zvláštní druh, to už není úplně noční světluška, ale je to denní světluška a sice má světelné orgány, ale vzhledem tomu, že je aktivní k večeru nebo přes den, tak ji nikdy podle světla nenajdete a ona ani nepoužívá právě proto sexuální komunikaci, ale používá feromony, což je vlastně takový jako základní způsob sexuální komunikace u hmyzu, tak ona se zase, ona přestala vlastně používat to světlo a vrátila se zpátky k těm feromonům. A ta lze najít přes den, a je to trošku horší, je to takový pomštý najít už většině. Tak, co jsme vlastně udělali, aby jsme tu veřejnost nějak zapojili do toho projektu, tak potřebovali jsme nejdřív udělat nějakou platformu, vytvořit, kam by se ty lidé mohli scházet a hlásit nám tam ta svoje pozorování těch světlušek po Praze. Takže zaprvé jsme založili projekt na iNaturalist. Tam si můžete založit projekt, který se může tam pozvat lidi a můžete zaměřit na určitou skupinu živočichů nebo úplně konkrétní nějakou a můžete taky využít nějakou jako geografickou lokalizaci. Takže my jsme tady vybrali světlušky na území hlavního města Prahy. Hned při založení už nám tam vyskočily 4 pozorování, to byly prostě nějaká ta historická, co tam lidi dávali, moc toho nebylo. Plus bylo, že už tam byly pozorovány všechny 3 druhy, takže to je výborné, opět to dokazuje, že ta Praha je opravdu bohatá. Druhově, no ale bohužel teda z těch 4, tak jedno to pozorování už bylo moje, takže reálně bylo ještě mín. No, to byla jedna věc a právě potom, aby jsme ještě měl větší dosah, ještě víc takové jako pro ty amatérské pozorovatele, tak jsme založili i skupinu na Facebooku, protože ne každý může prostě ten iNaturalist zajímat a ten Facebook mi přišel, že by mohl mít ještě větší dosah. Tak tam jsme také založili skupinu, kde samozřejmě se odkazuje na ten iNaturalist a prostě žádali jsme tam lidi, aby nám ideálně vyfotili svá pozorování, poslali nám souřadnice nebo nějak napsali prostě, co tam viděli normálně do diskuze a my si to pak ověřujeme. Tak a teď ta zásadní věc, když máte občanskou vědu, a já to opravdu to zdůrazňuju, musíte ten projekt propagovat, protože když o něm nikdo nebude vědět, tak vám žádný občané nebudou přispívat svým pozorování. Takže my jsme se prostě, nám se podařilo, to byla hrozná jako náhoda a štěstí, to nám podařilo dokonce, že o nás napsali Metru, pak ještě další magazínem tady týdeník, nebo magazín Hrot. No a pak jsme vytvořili plakáty, které jsme tady úplně oblepili celou univerzitu a vlastně, když jsme chodili, tam jsme to házeli, kde jsme vytvořili QR kódy právě na ty skupiny na Facebook a na iNaturalist, se každý vybere, kde se jim vyhovuje víc. No a snažili jsme se to prostě o tom celý smůli to propagovat. Běží to teprve první rok, takže čekám, že ještě se nám ty výsledky trošku zlepší. Momentálně na Facebooku máme necelých 300 členů, což není jako závratné číslo, ale pořád je to velice pěkné číslo, bych řekl. No a i na Naturalistu máme 23 členů a i když to může klamat, že tam je těch členů méně, tak oni můžou být mnohem aktivnější než právě ti lidé na tom Facebooku. Takže tady máme krásných 16 pozorování, jenom za tu sezónu z těch původních 4. Tady se nám ze 4 násobil počet vlastně, takže je to myslím, že na dobré cestě. No a k čemu to vlastně celé je? Já jsem říkal teda, už na začátku jsem trochu nakousl, že když se prostě staví ty města, rozšiřují, tak právě se dají pak zohlednit právě ten výskyt těch živočichů a opravdu nějakými jako finančně nenáročnými opatřeními zabránit prostě úhynu nebo ničení toho přírodního prostředí okolo. Tak to je jedna věc. Mimochodem, něco takového probíhá třeba na Tajvanu. Tam jsem viděl, že se tam stavila nějaká škola u Tajpeje, hlavního města. A byl tam prostě takový potůček a tam nádherný světlušky, oni mají taky jako polovodní. No a ten potůček se zrovna nacházel tam, co se mělo v budoucnu stát dvorkem té školy. A oni prostě změnili ty plány, trošku upravili a ten potůček prostě zakomponovali do té školy, do toho dvorku, takže to tam vlastně slouží pak i těm dětem, že tam mají prostě nádherný přírodně blízký habitat s těma světluškama. A není to nic proti ničemu, je to vlastně, všechno to potěší, včetně těch světlušek. No a my vlastně v podstatě v dalším kole, až proběhne ten průzkum, budeme vidět, kde ty světlušky se nachází, tak teoreticky můžeme to jednak využít na vzdělávání veřejnosti a případně i lákání té veřejnosti a to, aby se zajímali o přírodu, můžeme vytvořit nějaké třeba světluští stezky z nějaké naučné, kde se o tom bude povídat, kde pak lidé přes leto budou moct chodit.
a právě tam ty světlušky pozorovat a učit se o nich. To je jedna věc. Další věc, že my jsme, až budeme mít těch výzkumů samozřejmě více, až to bude dokončené, tak my chceme právě vlastně analyzovat, jaké ty podmínky ty světlušky přesně potřebují. Ano, my víme, že potřebují tmu, mají rád jako vlhko a stínější stanoviště, teplejší, ale my třeba nevíme jako nic o pedologii, o nějakých jako typech právě v těch pozemků. Jo. My jsme očekávali, že jsou to opravdu jenom velice přírodně blízká, až jako nepoškozená jako stanoviště, ale jak se ukázalo třeba u těch hřbitovů nebo prostě v tom centru, někde v Duslích, tak ty světlušky dokážou přežít i jako člověk na relativně pozměněných prostředích, takže to pak budeme moc vyhodnotit, až budeme mít ta data. No a v neposlední řadě v rámci červených seznamů se vytváří posudky a ideálně by měly být pro všechny živočí organismy ty posudky vytvořené, i kdyby to mělo znamenat, že ty organismy jsou least concern vlastně v pořádku neohrožené ničím. Ale nicméně ten posudek se musí vytvořit. A teďka ta vědecká komunita světluščí se rozhodla ty posudky doplnit. Já jsem některé z nich recenzoval, případně jsem k ním něco dopisoval. No a právě důležitá část těch posudků je právě jsou data výskytů a znalost toho ekologie toho těch živočichů. Jo? Právě na co je citlivý, jaká místa preferuje a potom se to dá vyhodnotit a zařadit některé z těch kategorií těch červených seznamů. Takže na všechno tohle se pak ty naše data dají použít. Tak pokud byste se, já vás samozřejmě srdečně zvu, abyste se zapojili do našeho projektu, čím víc lidí, tím líp. Tady můžete nás navštívit na Facebooku nebo na eNaturalist. A ještě nakonec bych vám něco řekl. Já jsem členem týmu systematické a forenzní entomologie na katedře ekologie. A náš primární výzkum jsou mrchožrotovití brouci. To jsou vlastně brouci, které můžete nalézt na mršinách, případně na lidských mrtvolách. A my spolupracujeme s Policií České republiky a s kriminalistickým ústavem. A dáváme jim data, vlastně děláme výzkum na téma, jak vlastně se dá určit stáří mrtvoly pomocí právě stop hmyzu. Hmyzu, který se na té mrtvole nalezne. Tak kdyby vás to zajímalo, tak se můžete podívat na naše stránky, co tam děláme. No a samozřejmě já jsem tam protlačil své oblíbené světlušky, tak kdybyste třeba se chtěli zapojit a stát se našimi studenty, tak neváhejte nás kontaktovat. Tak děkuji za pozornost. To je za mě vše. Přidám tady se kolegyně. Děkujeme. Tak, teďka je zde prostor pro jakékoliv otázky, ať už z publika, které je tady prezenčně s námi, anebo i klidně z těch, kteří jsou k nám připojeni online. Takže klidně můžete pustit mikrofon a jestli máte jakékoliv otázky, tak se můžete teďka ptát. Mě by teda zajímalo, jestli se můžeme zapojit teď, jestli teď jsou jakoby aktivní, nebo už je později, už je zima, nebo... Možná ještě teď můžete najít někde larvy té světlušky větší. Oni právě jsou, jak jsou velké, tak jsou dost odolné. Takže možná ještě můžete vidět nějaké světýlko někde pod večer. A to jsem vlastně neřekl, ty světlušky, ty dospělci jsou nejvíc aktivní tak od poloviny června do konce července. Ale právě potom, až třeba do toho začátku listopadu, můžete vidět ty larvy. Ony, jak skončí ty dospělci, oni jako existují třeba jenom několik týdnů. Ale pak vlastně po zbytek té teplé sezóny až do začátku té zimy nebo toho krutějšího podzimu, tak můžete právě najít larvy na těch místech. Máme je v kampusu, tady na ČSU. Tady na ČSU bohužel nejsou. V Libosadu by mohli. A dají se třeba vysadit někam, nemusí... Teoreticky dají se vysadit, teoreticky, ale musí tam být ty správné podmínky. Třeba v tom Libosadu, tam je ta tráva kosená a tak, a to prostě ničí veškeré vytváření pouště, tak je pravidelně kosená tráva. Vždycky je potřeba nechat nějaké pásy. To se kosí všude, ne? Skoro teďka trošku kosí míň. No, snaží se teďka prosadit, aby se vždycky nechávala část ladem, aby tam právě ten hmyz mohl dokončit obecně motýly třeba, aby tam mohli dokončit vývoj, případně aby se tam mohli schovat. Když se to kosí, tak tam přeběhnulo. Záhony, které nechávají, dávají tam kytky a nechávají to vysoký. To no. A možná i poprzé. I tady před fakultou právě se nám vysadili ruční kvítí právě. Jo, ano, to je.
Já jsem koukala do chatu, ale chatu teda žádné otázky taky se neobjevily. Já jestli možná můžu mít otázku, když mám to možnost se to zeptat. Mě by zajímalo, jak teda vlastně se ověřuje ta relevance těch dat. Takže vy teda kontrolujete ty snímky, ty fotografie, které pořídí. A například tu lokalitu pak kontrolujete v rámci toho, že teda například máte nějaké seznamy, kde by se měl vyskytovat, nebo jak se postupuje? No, my děláme seznamy těch lokalit, co máme od těch lidí, a pak prostě, když je čas, tak tam trhneme uprostřed té sezóny a ověříme, co tam je. Jo. Tak já kouknu. Někdo něco píše. Jo, už tady vidím otázku v chatu od paní Karbanové. Já mám otázku a na vliv osvětlení tu pokládám. Jak daleko musí být pouliční lampa, aby měla vliv na světlušky? No, tak to je právě výzkum, který zrovna probíhá. Probíhá v Belgii a my doufáme, že uděláme něco podobného teďka i v Čechách. Ale z vaší zkušenosti vám můžu říct, že jsem třeba, nebyla to zrovna úplně poluční lampa, ale byl to prostě hotel v Černé hoře, a který byl normálně jako osvětlený, a nějakých 100 až 200 metrů od toho hotelu prostě nebylo nic, a pak tam byly světlušky a bylo prostě vidět, že opravdu se víc jak než jako na tu vzdálenost a tam tak jako tomu nepřibližují. Tenhle to byl teda hodně osvětlený, ale ty lampy může být plně 20 metrů. Tady paní Karbonová doplňuje, jde mi o to, že v obci řešíme nové osvětlení. Existují parametry pro osvětlení, které jsou šetrnější k nočnímu hmyzu, ale splňují podmínky pro osvětlení ulic? No, to je bohužel něco, co my u nás vlastně nemáme na to, neexistuje žádná oficiální metodika na to, ale určitě platí nějaká obecná pravidla, že třeba ty lampy by měly být odstíněné tak, aby opravdu osvětlovaly jenom tu plochu toho chodníku třeba, jo? Aby to nesvítilo zbytečně do stran. To je jedna věc. A druhá věc, určitě by mělo být to světlo posunuté do červeného spektra, které prostě ten noční hmyz obecně, nejen světlušky, tolik nevnímá, takže to tolik neruší. Oni vlastně to světlo nevidí. Nesmí to být žádné prostě bílé letky, nedej bože, s velkým množstvím jako modrého záření, protože to úplně pro ně to znamená jako den. A není to ani teda zdravé pro lidi. Tak děkujeme za odpověď. Já tady koukám, že ještě možná někdo. Tak, paní Karbanová, děkuje. A ještě koukám, že tady možná nějaká otázka do času přibude. Někdo bude prezenčně ještě nějakou otázku? Máte nějakou? Když se vám tam zapojují jako lidi, když to zkoumají. Tak. Plus minus okusy jako žena. Máte nějaký odhad, jestli jsou to třeba jednotlivci, jako prostě nadšenci, nebo třeba může být jako učitel střední, který pak sbírá data od svých žáků. Plně ne, ale z toho, co jsem viděl, tak to je opravdu nahodilý vzorek. Jsou to se, ale jako ve většině případů jsou to lidé mladších ročníků, kteří prostě, protože potřebujete zrak. No, nebo to mluvat s počítačem nějak jako líp. Třeba jo, na tom Facebooku, na tom naturalistu, učebníci byli schopni si to vyfotit na ten mobil a pak to nazdílet, případně zjistit GPSku. Takže já nevím, třeba kdybych o to požádal svoji maminku, tak asi bych to musel dřív s tím pořádně naučit, jak to prostě nazdílet tam tu lokalitu a tak. Mně to přijde jako dobrá věc pro učitele na středních školách, jako přírodovědy, že by to zadali svým jako 16-letým studentům, ať si jako chodí, protože jsou ty lidi, kteří sedí v parku do 12 a můžou pozorovat světlišky. Starší teenagery. Tak, ještě tady máme otázku četu od paní Karbanové. Typ na hledání ladev světlušek. Nějaká metoda, která funguje nejlépe, kromě hledání světlílek v noci? No, určitě vybrat nějakou tu lokalitu, která by jim jako vyhovovala. Jo. A ty světlušky teda mají rády opadavé lesy, nebo smíšené maximálně, ale rozhodně ne, jehličnaté. A někde u vodních ploch nebo vodních toků. A taky částečně jako mělo by to být takový polootevřený les nebo kraj lesa s nějakou loukou. Tak tyhle ty tři takové jako aspekty. Ale to nutně neznamená, že tam se ty světlušky budou vyskytovat. Jo. A kromě světýlek, právě ty světýlka, to je úplně to nejjednodušší a jinak bohužel musí se prosívat hrabanka, ale to nedoporučuji, to je to hrozná jako těžká práce, takže opravdu ta nejjednodušší věc, jak najít lev, je jít tam v noci, prostě až bude opravdu tma a hledat světýlka, případně třeba podupat po té lesní hrabance a pak se otočit, jestli se něco nerozsvítí, občas ty levy se právě rozsvítí až jako na základě toho vyrušení.
pomohlo by třeba, když se ty parky zhasínají, ty, kde se zavírají, třeba kde se zavřou a zhasne se všechno. Určitě by to pomohlo, ale bohužel to naráží na ten problém s tou bezpečností. Tak když se park zavírá, tak by se park mohl i zhasnout. No tak to určitě jo. Tak paní Karbonová jenom píše, že chápe a moc děkuje. Tak a ještě tady máme další otázku od pana Jaroslava. Slyšel jsem, že světlušky svítí i synchronními záblesky v sérii. Jak to dělají, zda je to pravda? Je to pravda, ano, ale bohužel ne naše světlušky, to jsou světlušky někde v jihovýchodní Asii třeba. Když máme podezření, že pár druhů takových, nebo jeden aspoň, by mohlo být ve Středomoří. No a funguje to na tom principu v podstatě, jako když máte skupinu lidí a jeden člověk začne tleskat a ostatní se k němu začnou přidávat. Je to prostě v nervové soustavě, že dokážete vy předpovědět ten nervové soustavě, kdy bude ten další impuls. No a ty světlušky právě, které dokážou všechny najednou tleskat, tak opravdu ten impuls dokážou předpovědět s velkou přesností. A když je to třeba, že to je právě taková jako mexická vlna, tak tam je právě můžete vidět právě to zpoždění, to zapojení těch nervů a proto právě jako, to jde takovou jako vlnou přes celou tu populaci. Mm-hmm. Děkujeme. Tak jo, děkuji moc za odpověď. A ještě teda tady dotaz od paní Karbanové. A co vytáhnout veřejnost formou exkurze, jako to dělá NM, když berou lidi na svícení kvůli nočním motýlům? Popularizačně někdo se jistě natkne a bude pak vědět, co hledat, protože co jsem zažila v Klánovicích letos v létě, to bylo úžasné a jistě by se to líbilo. Omlouvám se za ta množství otázek. Ne. Úplně v pořádku, my jsme rádi za otázky. No, Klánovice, no, vidíte, Klánovice. Tady je problém, my jsme o tom uvažovali, a tady je problém, že ty světlušky občas, oni jsou takové trošku občas nevyzpytatelné, že může foukat ten večer trošku vítr víc a oni prostě nebudou aktivní, nebo prostě jenom pár nějakých jako kusů. Případně, to je vždycky na potvoru, oni v té sezóně, ty jejich hlavní aktivity, tak je vždycky taková bouřková sezona těch letních bouřek. Aspoň teda v Praze nebo v Čechách, takže spousta krát polovina té sezóny proprší, nebo a vždycky prší jenom večer, že jo. Přes den se nic neděje, takže je to také bohužel nepředvídatelné, jo. A právě pak vytáhnout 20 lidí někam a pak jim říct, teda, tak se rozejděte, dneska z toho nic nebude, tak jsme se radši právě rozhodli to zatím tohle nedělat. Ale určitě třeba zajímavý tip, který... Určitě by, určitě možná časem... Je lepší vyrazit jako hledat víc věcí. No, no, kromě no, světu, že jako ještě nějak... No. No tak jo, tak já ještě oslovím účastníky, kteří jsou k nám připojeni online, jestli jsou ještě nějaké otázky nebo třeba i nějaké poznámky. Vypadá to, že asi ne. Někdo z prezenčních účastníků? Vypadá, že ne. Tak skvěle. Tak já bych vám teda tímto chtěla moc poděkovat, že jste se k nám dnes připojili. Hlavně bych teda moc chtěla poděkovat panu Martinovi Novákovi, že se k nám dneska přidal. Byla to moc zajímavá přednáška. Myslím si, že jsme ten Open Access Week na České zemědělské univerzitě skvěle nastartovali, takhle společně online i prezenčně. A samozřejmě, jak už jsem zmiňovala i na začátku, budeme moc rádi, když se k nám přidáte i na dalších plánovaných akcích. Zítra proběhnou dvě, jedna otevření o vědě a druhá cesta k Open Access s panem Janem Komárkem, také z Fakulty životního prostředí, a ve středu poté využití Open Data právě s přednášejícím Člověka v tísni. Tato přednáška bude v angličtině, ale myslím si, že by mohla být pro vás opravdu velmi zajímavá. Samozřejmě, jak vidíte na snímku, kdybyste měli jakékoliv otázky nebo cokoliv vás napadlo v souvislosti s Open Access Weekem, ale nebo jenom souvislosti s otevřenou vědou, tak neváhejte využít tuto e-mailovou adresu a samozřejmě vám moc rádi na cokoliv odpovíme nebo vám s čímkoliv pomůžeme. Tak jo, ještě jednou moc děkuji všem, kteří byli prezenčně i online, a budu se těšit na viděnou příště. Děkujeme.